Dobrý den, mé jméno je Pavel Koukal a na dnešní den jsem si pro vás připravil prezentaci na téma posuzování charakteru dat, a to z praktického pohledu. Tato prezentace bude strukturována do tří základních částí. V první části se zaměříme na pojem autorského díla, co to tedy je, jak takové autorské dílo poznat a ukážeme si i konkrétní příklady z praxe. V druhé části této prezentace se budeme věnovat úřednímu dílu. Opět se zaměříme na to, co to vlastně úřední dílo je, jak se takové úřední dílo dá poznat a ukážeme si rovněž konkrétní příklady toho úředního díla. V poslední třetí části této prezentace se zaměříme na definici prostých dat a rovněž způsoby užití takovýchto dat. Jako první zde máme tedy autorské dílo. Co je autorským dílem, je upraveno v autorském zákoně, kdy autorský zákon v první řadě uvádí tzv. Základní definici autorského díla. K tomu, aby se jednalo o autorské dílo, musí být naplněny tři základní znaky, které vidíte před sebou na obrazovce. V prvním případě se musí jednat o dílo vědecké, literární nebo jiné umělecké dílo. Zároveň se musí jednat o jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora a v neposlední řadě musí být toto autorské dílo vyjádřeno v jakékoliv objektivně vnímatelné podobě. Zde ve vztahu k definici autorského díla bych kladl důraz zejména na bod druhý, to znamená, vždy se musí jednat o výsledek tvůrčí činnosti autora a tento výsledek musí být jedinečný. Co se týká objektivně vnímatelné podoby, můžeme si pod tím představit, že autorské dílo tedy může být zachyceno různými způsoby, například slovem, písmem, hudbou, nahrávkou a tak dále. To znamená, to byla základní definice autorského díla. Autorský zákon zároveň uvádí konkrétní případy, kdy se jedná o autorské dílo. To znamená, v každém případě se jedná o autorské dílo v případě počítačového programu, v případě fotografie nebo v případě výtvoru vytvořeného postupem obdobným nebo podobným fotografii. Pod tím si můžeme představit například nějakou malbu obrazu. Dále autorský zákon vymezuje, že autorským dílem může být i databáze nebo sborník, a to za předpokladu, že jsou splněny další podmínky definované v autorském zákoně. Ve vztahu k databázi se musí jednat o autorův vlastní duševní výtvor a jednotlivé součásti této databáze musí být systematicky nebo metodicky uspořádány a zpřístupněny. Co se týče sborníku, tak sborník může být rovněž autorským dílem za předpokladu, že toto dílo splňuje základní definici autorského díla z autorského zákona, a to způsobem výběru nebo uspořádání obsahu tohoto díla. Zároveň autorský zákon uvádí, co není autorským dílem. Autorským dílem v této souvislosti není například nějaká myšlenka nebo postup. Rovněž není autorským dílem například matematický vzorec nebo vědecká teorie. Všechno je tedy autorským dílem až ve chvíli, kdy to má nějakou objektivně zachycenou formu, což tedy v případě například myšlenky nebo námětu díla zjevně není. Nyní se podívejme na základní postup, jak poznat, jestli se jedná o autorské dílo. V prvním případě se bavíme tedy o aplikaci základní definice. To znamená, pokud máme určitá data, aplikujeme na ně základní definici, jestli tedy splňuje všechny tři základní znaky autorského díla. Pokud tyto tři znaky autorského díla splňuje, jedná se tedy o autorské dílo. Pokud taková data nesplňují tyto základní znaky autorského díla, musíme přistoupit tedy k druhému kroku a musíme se tedy zaměřit na to, jestli se jedná o dílo, které je autorským zákonem výslovně označeno jako dílo autorské. Pokud se ani o takové dílo nejedná, musíme postupovat tedy podle kroku třetího, na základě kterého se bavíme o tom, nebo je třeba aplikovat to, zda se jedná o díla, která jsou autorským dílem, pokud splní určité podmínky. To jsou typicky ty databáze anebo sborníky. Pokud se nejedná ani o databázi či sborník, nejsou tedy daná data
autorským dílem. Pokud dospějeme na základě prvních tří kroků k tomu, že se jedná o autorské dílo, vždy musíme provést ještě zpětnou kontrolu, zda se nejedná zároveň o věc, která je autorským zákonem výslovně označena jako co není autorským dílem. Pokud by daná věc do této skupiny patřila, tak samozřejmě se nejedná o autorské dílo, byť by splňovalo tu základní definici autorského díla z autorského zákona. Tolik tedy postup pro určení autorského díla, můžeme se posunout dál. Způsob užití dat v případě autorského díla je celkem jednoduchý, to znamená ve chvíli, kdy máme data, která jsou autorským dílem, jak jsme tedy vyhodnotili na základě předchozích slajdů, tak je potřeba upravit způsob užití těchto dat prostřednictvím licenčních podmínek. Je vždy na uvážení toho daného autora, zda tedy ty licenční podmínky bude sjednávat samostatnou smlouvou o poskytnutí licence, ta je typická pro uzavírání smluv mezi menším množstvím subjektů, nebo na druhé straně lze ty licenční podmínky upravit ve vztahu k neomezenému počtu subjektů prostřednictvím licence Creative Commons. To byl tedy způsob užití dat. Co se týče autorských děl a příkladů z praxe, máme zde tedy tři příklady, na kterých si můžeme ukázat, jak lze posoudit, zda se jedná o autorské dílo či nikoliv. V prvním případě máme tedy vytváření aplikace. Představte si, že máte vytvořit aplikaci, která bude schopná určit pravděpodobnost srážek na daném místě na základě historických statistik. V takovém případě výsledkem této tvorby bude tedy aplikace, která je v terminologii autorského zákona počítačovým programem a počítačový program je tedy autorským zákonem přímo označen jako autorské dílo. Pokud bude chtít někdo tedy použít takovouto aplikaci, je potřeba, aby disponoval licencí k užití takovéto aplikace. Druhý příklad se vztahuje k vytvoření databáze. Na webových stránkách environmeter.cz můžeme dohledat dvě databáze. Databázi ulovené zvěře a databázi druhové skladby lesů. V případě, že se rozhodnete vytvořit třetí databázi, která bude zahrnovat údaje z těchto dvou databází a výsledkem bude tedy určení toho, v jakých druzích lesů se jednotlivá zvířata nejčastěji vyskytují, tak v takovém případě databáze může splňovat podmínky autorského díla a autorské dílo tedy je užití autorského díla je tedy potřeba stejně jako v předchozím případě upravit licenčními podmínkami. Třetí příklad týkající se autorského díla je vytváření encyklopedie. Představte si, že chcete vytvořit encyklopedii ohrožených živočichů vyskytujících se na území České republiky a použijete proto údaje z veřejně dostupného seznamu, typicky toho seznamu ohrožených živočichů. K takovémuto seznamu přidáte samozřejmě další informace o jednotlivých živočiších a výsledkem bude tedy vytvoření encyklopedie. Encyklopedie je dle autorského zákona autorským dílem a autorské dílo, tedy stejně jako v předchozích případech, je potřeba upravit podmínky jeho užití prostřednictvím licenčních podmínek. Tolik tedy příklady autorských děl z praxe. Další část této prezentace je věnována úřednímu dílu. Úřední dílo je definováno jako dílo, na které se nevztahuje ochrana podle práva autorského. Znamená to, že k použití takového díla není potřeba dispozice licencí, ačkoliv toto dílo splňuje definici autorského díla podle autorského zákona. Znamená to tedy, zjednodušeně řečeno to, že i když určitá věc bude splňovat definici autorského díla podle předcházejících slajdů této prezentace, tak za splnění určitých podmínek nemusí být potřeba k užití takového díla licence. Typicky v případě, že se bude jednat tedy o to dílo úřední. Autorský zákon definuje skupinu děl, která jsou přímo označena za díla úřední. Týká se to například právního předpisu, to znamená typicky zákonů nebo i podzákonných právních předpisů, rozhodnutí, například rozhodnutí soudu nebo rozhodnutí příslušného úřadu, opatření obecné povahy, opatřením obecné povahy jsou typicky územní plány měst a obcí,
Může se jednat o úřední dílo v případě veřejné listiny, to může být například notářský zápis, veřejně přístupný rejstřík a sbírka jeho listin, typickým příkladem je například rejstřík obchodní, úřední návrh úředního díla či jiná přípravná úřední dokumentace. Úřední návrh může být například návrh znění určitého zákona nebo jiného právního předpisu. Stejně tak sněmovní a senátní publikace, které řeší budoucí nebo navrhovanou podobu právních předpisů, takzvané sněmovní tisky se jim také říká, tak ty jsou rovněž považovány za úřední dílo. Pamětní knihy obecní, to jsou tedy typicky ty obecní kroniky, a dále za úřední dílo je považován také státní symbol nebo symbol jednotky územních samosprávy. Zjednodušeně řečeno, s těmito symboly může být například vlajka obce, vlajka státu, znak obce a tak dále. Tyto státní symboly jsou definovány přímo v ústavních právních předpisech. To znamená, toto byla skupina úředního díla, nebo úředních děl, které jsou ze zákona označeny jako úřední dílo. Ovšem na druhé straně autorský zákon funguje rovněž na principu tzv. Zbytkové definice úředního díla, kdy za úřední dílo se považují i jiná taková díla, jaká byla uvedena na předchozím slajdu, u nichž je veřejný zájem na vyloučení z ochrany. To, zda je v daném případě přítomen veřejný zájem, je potřeba posuzovat v každém jednotlivém případě na základě okolností každého jednotlivého případu. Co se týká postupu pro určení úředního díla, tak samozřejmě vycházíme opět z definice autorského díla, jak jsme si řekli na začátku, k tomu, aby se mohlo jednat o úřední dílo, musí toto dílo splňovat definici autorského díla dle autorského zákona. To znamená, pokud dané dílo nesplňuje definici autorského díla, nejedná se o úřední dílo. Pokud ovšem toto dílo splňuje definici autorského díla, musíme se tedy zabývat tím, jestli to dané dílo je výslovně uvedeno v zákonné definici toho, co je úředním dílem. Pokud ano, tak samozřejmě se jedná o úřední dílo. Pokud v tomto konkrétním výčtu dané dílo nenalezneme, musíme se zaměřit právě na tu přítomnost veřejného zájmu na vyloučení z ochrany. V takovém případě, jak jsem říkal, je potřeba zkoumat přítomnost veřejného zájmu v každém jednotlivém případě. Pokud tedy budeme definovat nebo budeme identifikovat tu přítomnost veřejného zájmu, tak se jedná o úřední dílo. Pokud tam ten veřejný zájem přítomen nebude, o úřední dílo se nejedná. Co se týká definice veřejného zájmu, tak veřejný zájem jako takový je neurčitým právním pojmem. Zjednodušeně řečeno, tento právní pojem není definován přímo právními předpisy a definice veřejného zájmu je utvářena typicky v rámci judikatury ve vztahu ke konkrétním případům. To znamená, jak jsem říkal, je potřeba vždy posoudit v daném případě, zda tam ten veřejný zájem přítomen je, či není, kdy je potřeba vycházet ze základních východisek judikatury k těmto případům. Co se týče úředního díla a způsobu užití takových dat, tak úřední dílo může tedy kdokoliv bez omezení užívat. Úřední dílo není autorskoprávně chráněné a užití úředního díla není omezeno licenčními podmínkami. Co se týká příkladů úředních děl, tak máme zde první příklad psaní publikace. To znamená, pokud se rozhodnete psát publikaci, do které budete chtít použít data o teplotách z obecní kroniky, tak k použití takovýchto dat nepotřebujete licenci, neboť obecní kronika je ze zákona považována za úřední dílo a pro úřední dílo tedy není potřeba licenci. Druhým případem je tedy vytváření databáze obecních znaků České republiky. V případě, že se rozhodnete vytvářet takovouto databázi, použijete data z webových stránek jednotlivých obcí, tak pro použití takovýchto obecních znaků nepotřebujete licenci, neboť se jedná o úřední dílo. Jedná se tedy o ten symbol územního samosprávného celku, který je výslovně zákonem označen jako úřední dílo. Třetím příkladem z praxe je tedy
vytvoření přehledu angažmá členů vlády v českých právnických osobách. Pokud se rozhodnete vytvořit databázi nebo přehled toho, v jakých firmách se členové vlády angažují, můžete vyjít třeba z údajů obsažených v obchodním rejstříku. Obchodní rejstřík je veřejným rejstříkem, který je zákonem označen výslovně jako úřední dílo, to znamená, ani k použití takovýchto dat nepotřebujete licenci. Dostáváme se k třetí části této prezentace a to jsou prostá data. Prostá data jsou tedy data, která nejsou chráněna právě duševního vlastnictví. Typicky většina dat uveřejněných jako otevřená data jsou právě data prostá. V takovém případě je tedy nutno podotknout, že se nejedná ani o autorské dílo, ani o úřední dílo a ani o jiný předmět práv duševního vlastnictví. Prostá data nejsou právními předpisy výslovně definována a z tohoto důvodu musíme určovat prostá data takzvaným negativním výčtem. To znamená, pokud se v daném případě nebo pokud daná data nejsou autorským dílem ani úředním dílem, ani nejsou předmětem práv duševního vlastnictví jiného, tak v takovém případě se tedy jedná o data prostá. S prostými daty, která nejsou tedy chráněna právě duševního vlastnictví, může kdokoliv bez omezení nakládat. To znamená, užití prostých dat nelze omezit licenčními podmínkami. I v tomto případě samozřejmě nelze zakázat subjektu, který uveřejňuje tato data, aby podmínil užití těchto dat prostřednictvím například licence Creative Commons. Na druhé straně tento určený způsob užívání dat nebude z mého pohledu právně vymahatelný, neboť, jak jsme si řekli na začátku, prostá data nejsou chráněna právě duševního vlastnictví a může s nimi tedy kdokoliv bez omezení nakládat. Co se týče příkladů z praxe, v případě prostých dat se, o prostá data se jedná například v případě údajů o počtu hlasů ve volbách nebo údajů ze sčítání lidu. V takovém případě se tedy jedná o prostá data, stejně tak jako v případě údajů o teplotách v určitém místě, údajů o množství srážek na určitém území nebo údajů o měření emisí. Obecně řečeno, ve chvíli, kdy máme teploty z určitého místa, to znamená, že máme určitý přístroj, který každý den v 8 hodin ráno na určitém místě změří teplotu a máte jenom tato prostá data, tak tato data nejsou chráněna právě duševního vlastnictví. Pokud bychom ovšem vzali údaje z několika desítek takovýchto měřičů a vytvořili bychom databázi, ze které bude například zřejmá průměrná teplota v určitém větším území, tak samozřejmě se může jednat už o autorské dílo, případně i o dílo úřední, pokud tedy bude přítomen veřejný zájem na vynětí z takovéto ochrany. Tolik tedy příklady prostých dat. Na závěr bych si dovolil jenom shrnout, že ty definice autorského díla, úředního díla nebo prostých dat, vyplývající tedy z autorského zákona, ať už přímo nebo tím negativním výčtem, tak vždy poskytují určitý prostor pro výklad v daném konkrétním případě. Proto určitě mohu doporučit, v případě, že budete posuzovat charakter konkrétních dat, je vhodné na toto téma rozvinout diskuzi, v rámci které se projeví ty argumenty pro a proti zařazení do jednotlivých skupin dat. Tolik tedy z mé strany vše. Pokud budete mít nějaké dotazy nebo připomínky, neváhejte mě kontaktovat na kontaktních údajích, které vám uvádím na tomto posledním slajdu. Děkuji za pozornost a těším se tedy brzy naslyšenou.